reportáž jednu, pojď. No buď je žádnou reportáž. Já se ti tam na 3 otázky a dám ti za tu balíčku. Calabria, Destination Calabria, slyšíš? Dej mi balíčku, kurva. Já ti dám balíčku, jo. Dám ti. Ale já pět, odpověď mi na 3 otázky, jo. Potřebuju kouřit. Dej mi balíčku, ne? Já klidně si ho říká, jestli chceš, můžeš kouřit, ne? Potřebuju balíčku, kurva! Co takhle dám hilku? Destination Calabria! Žady! Dačí se Tady tě pět, otázka první. Koukáš rád na porno? Čuráka do ty kamery, jo. Koukáš rád na porno? Přímo miluju porno. Zopakuj to ještě jednou! Obzvlášť fekální. Ještě jednou! Miluju fekální porno! Dej ono! A miluješ to máš tu balíčku s kurvanou. Otázka číslo 2. Máš rád Tomášův anál? Nejvízkou! Miluju, kámo, jo! Ještě jednou, ťapi! Ještě jednou! Přiznej to! Miluju Tomášův anál! Fajn! A teď poslední otázka před maličkou. Máš rád Judyho koule? Dej mi to zase rovnou balíčku, nebo tě kurva zmátím, tyjo. Tak jo, tak mi jenom mi odpověď na tu otázku. Bro, vypni tu kameru. Vypnu, já slibuji, že vypneš mi odpověď na tu otázku. Jo? Odpověď. Máš rád Judyho koule? Nenávidím je. Ještě jednou! Řekni mi, co nenávidíš! Dudio koule! Nenávidíš Judyho koule, řekni to! Nenávidím Dudio koule! Tak jo, tak teď jdeme pro balíčku, jo. Pánové, jde se pro balíčku! Ne, asi ty. A hledáme balíčku. Ťapič, asi tě zklamu, balíčku má suky. Přihořívá! Je jsou do prdele, jo? Pánové, ťapič potřebuje balíčku. Kurva, to teď posloucháme vevnitř. To je video? You will fight. Infinity! Ťapič potřebuje balíčku. Mám balíčku. Taky? Ťapič, máš rád Dudyho koule? Sorry Dudy, nemá rád tvoje koule. Tak. Polip mi prdel. Polip mi prdel, Dave. Zároveň si do prdele tampon opuštěný vodku. Tak takhle to vypadá psychika mužů před večerní absint party. To je soustředění těžký, ty. Těžký soustředění. Jak se vás chtěl každý zeptat na vaše budoucí večerní pocity? To se nepřeje. Protože mně se zdá, že psychika upadá. Psychika upadá vůbec. Počkej, neví, máme tampony, ne? Máme tampony, ale co tomu absintu dáš to? Samozřejmě, že budu nakládat absinta, kurva, tyhle, jako to si myslíte, že jako přitáhnete absinta a já se na vás budu jenom dívat. Ne, já mám takový plán prostě. Přesně tak, koupil jsem půl litru absinta. Do jedný budu chlasit nějakou vodku a takhle. Ťapiš, co si o tom večerní myslíš? To absinta strašně se Počkej, to jsem asi blbě slyšel. Není to hašli. Pánové, slyšeli jste, co říkal Ťapič? Co pak? To úplně, já jsem přeslech, Že jo. miluje Dudyho anál, ne? Ne, že nebudu chlastat dneska večer. Tak to byl zase, dobré. To jsme se zase jednou. No. Takže kolik dáš pánáku pro začátek absinta? Ale nic jsem nedělal, bych malý. Hele, Ťapič pod 3 nechoď jako, to je slabý. Já jsem zabil, jen si k tomu čuchnu. Takže nic, pánové, nic? Co? Já jsem říkal, že jo. Takže tam máme jednoho absintmana, ten se zdává hold. Tady máme druhýho absintmana a třetího největšího vykalence máme tady. S tím do prda.
máme tam připravený drink. Style evolves until it has reached a point of perfection. Pojď kurva, drink čeká. Then it evolves with the love. Nějakou další Ne. zpíváme. On mě natáčí, já teď nemůžu. Potáhni si, budeš moc. Ty máš brko? Ne, cígo. Já nechci asi brko. Tady mám brko, vole. Co to vem? Ty máš Ty vole, ty brko? jsi vzal toho mýho jointa? Tak ten ti no co, Vole, dej prosím mi tě. ho. Seru Dej na mi ho, tebe, vole. seru na tebe. Dej mi ho, vole. Já chci Dej mi jointa, potáhnout, kurva. Dej mi potáhnout. Nedám, tak debile. si podej, Vovi, ne? Ne, já si dám Dej si, jedno... ne, dáš si podej, Vovi. Já Já chci si dám jednoho první. šluka a ty dáš to pak celý, dej, vole, Ne, ty jo? vole. Ne, já chci kurva jedna. Neber moji trávu. Už mi dej, tak já si dám taky. Já chci kurva. Dej sem tu Prosím. trávu. Chci si ožrat a skalit do ní mod. Ty vole. Oh. Je tam cítit, ale. Ty vole, to ještě zbytek toho má troši. A. Necháme mu ho, zkouříme ho. Hej, vy kecáte, tady blbej bohem nějaký zapalovač nebo Nevím, si to cigáro. Já ti ho přijmu. Jako Ne, do píči, natáčíš ty z mordo. Ty vole, Dave, ty jsi hrozně zasmadil. Tilda Forda, já kápové, on nám pustí Froula,
do píči. Flowridu si chtěl? Jo! Flowridu? Styrgola prl! Jo! Hej, kurva, potřebuji nějaký chlast nebo trávu. Nepotřebuju si skalit pořádně. Ty chceš panáka ještě? Jo, chci. Jo. Cecíčky. Potřebuji nějaký chlast, kurva. Mě osahává ten čurák. Já jsem čurák. Do píči. Jdi si do páče, kurva. Já to hodím amplitudu. Já si myslím. Jsi čurák. Best guy ever. Čurák. Čurák. Jsi čurák. Best guy ever. Čurák. Milujeme ťapa, toho chluzího chcápa, je to posranej, je to čáp vymrdanej, ťap, náš chlap, on říkal, že mě má rád, do píči, ty pojď do píču, já jsem z Kutné Hory, Kudelníkův syn. Já rád zvoním na zvonky. Pust mě do píči. Ty kokot. Kokot. Tam pouští hardstyle, ale do toho ten jeho skvělý. Chceš znát přesnou definici slova kokot? Přesná definice slova kokot znamená chodící penis schopný mluvit lidskou řečí. Já budu mít zelenou trávu. Moje hlava. Na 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 Alba. Yeah yeah yeah. Da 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 da. Yeah yeah yeah. Co děláš, kurva? Nebo obtěžuješ ty piču chlupatá? Prdele, mám blbý, vole. Kurva. Já jsem úplně ztratil rovnováhu. Kurva. Nějaký chlast, kurva. Málo chlastu do píči. Nechnej bejt. Nechnej bejt. Kurva. Do píči, já potřebuji ještě chlast. Dejte mi něco, kurva. Ty natáčí to. Knedlíky, houskový knedlíky.
Mám, ven si to a udělej to do piči, kurva. Ne, to podle mě, kurva. Do piči, ty říkám dál, ty Kurva, hledám filtry, kde jsou? Já nevím, taky chtěl. A vloží si nejsou. do piči nemočněj, když fotím. Vytočíš mi všechnu moji krásu. Budeš skákat? Jdi do prdele, tím do vyjebaná. Jsi jenom vyjebána. No, zafotkal. Do oka. Milu sračky, jo. Jdi do piči, ty ptáku. Jdi do piči, ti říkám. Kurva. Natáčej mi dýč. Ještě jednou mi to řekni, vole. Ne, neřekni ti, protože ty to natáčíš dýč. To není pravda. Vidím tě v tom zrcadle, ty debile, ty vole. Dáš si meruňku? Nedám si meruňku, jsem dost nachalen. Budeš ještě víc? To je zima, to má ruš. Do TT. Ne, nepodáš, když mi hned vylezem vás. Hej, počkej, takže já jdu první, jo? Ne, no dobře, tak běž. To je fakt moc, ty vole. Do piči! Hodně tu meruňkovice, asi jinak posudu s vodou. Kurva. Jsi cígo? Ne, jdu. Jo, dal si, ty vole. Dokud ho? Už se s ním smutný. Dej mi nějaký cigu do piči! Už nic nemám. Dal si ho. Meruňka. Ty vole. Kurva, to bylo. Pojď. Nejdu. Ty vole. Já jsem dost nakaží, vole. V té předposlední části seriálu o houbách, který připravil docent Milan Grindler, se budeme věnovat psychoaktivním houbám, tedy takovým, které po požití nevyvolávají přímo otravu, ale způsobují změny vnímání. Naším hostem byl doktor Jan Borovička z Biologického ústavu a Ústavu jaderné fyziky Akademie věd, se kterým jsme se již v jednom z minulých dílů setkali nad tématem hub schopných získávat z půdy kovy. Úvodu nás zajímalo, jak se původně kulturní houby mexických indiánů dostaly do západní civilizace. Západní civilizace se o lisohlávkách a jejich účincích dozvěděla relativně nedávno, bylo to asi v polovině 20. století, kdy půd lisohlávek ve Střední Americe objevili američtí badatelé. Je skutečně paradoxní, že asi největší zásluhu na tom objevu měl konzervativní americký bankéř Archie Nessa, to znamená, nebyl to mykolog ani etnograf, ale to byl bankéř. V tom Mexiku byl tedy skutečně kult halucinogenních hub lisohlávek, které tam byly po staletí využívány praktickým účelům, sloužily při šaláckých obřadech jako prostředek platby na nás. Houby, které po požití dokáží ovlivnit specifiku, ovšem nelze redukovat pouze na lisohlávky. Kromě nich jsou to i jiné houby. Tohle jsou Říčany a jsou zkouřený. Máme útady hulení a Dave si ho honí. Potřebujem holky, mrdáme jak sojky, dnes proběhne kuřba, to je naše tužba. Jo, suky a Dave jsou mojí flow, šukají mou prdel holou a chloupatou. Chci být něžnou, ale píču mou nabuzenou houbou pouhou strkají pod auta, která jedou. A teď je něco, co se nerýmuje. Píča, cecky zjebaný kozy vemena, kundí ksicht zvadlej šurin z jelena. Píchají mi vemena, vymrdanej ptáku, jste všichni skurvený hovnožrouti, vyprstěnej čupky syn. Dochází nám inspirace a přichází ejakulace.
Píček je pičíček, čekuje bába, banán, anál, lidojebka, karneval, líbá šukajícího zmrdorátora Tomáše, ceckový, bradavkový, výheň, karďáčepkový, smrdiátor, je krašír, verbojba, kundl je báčíček, k potrušuk, zmrdovrb, Pavla, ošukáček. Ticho! Fuck you, shitty motherfucker, you are fucking my ass so hard, you fucking asshole, I'ma fuck you so your mom will not recognize you, bitch, fucking whore. Vytáhnej anál plnej hoven a mrtky, hlenů, syflu, prdel plná jehod, anální vrátka, živní květka, ta ovádírka, mrtkózní bublifuk, postříkaná, rozmrdaná, prdel plná nulí z nosu, příkozová čutka, vytáhnej pták, Pavla Tamrda Valacha. Tekáč zasyflenej, chlupatej, zasvizená, posraná děvka, vorlata a šoulek, Pavla tu v piču, sovník, Pavla to máš v hlavě, nasráto, rozsračkovanej, roztáhlej, kaďák, čurinátor, onanátor, chronický masturbátor, zajebaný z kundy, ksicht, hovno, píča, hovno. Kozošoust ceckový, anální dírkotrup, spocený chlupošoust, kundošikanovaný ťapovrk, klinkoprošukaný klinkomrt. Klinkomrdaný ťapološoust, Tomášu Franta, dudkošoust, hovnoj klistýrový, močostřík kundojebavý, klistýro klitorisový stříkačošuk, najebaný syflocák, cáká nojebavý ťapoťap. Napiš je i dopis. Hej. Vážení a milí spoluobčané, rád bych vás, jako v tento den každoročně, pozdravil a popřál vám klidný, šťastný a úspěšný nový rok. 1. ledna obvykle hodnotíme rok minulý a díváme se dopředu na rok, jehož první den právě prožíváme. I já budu postupovat stejně. Začnu tím prvním. Loňský rok asi nebudeme ani my, ani budoucí historici považovat za příliš zdařilý teďka naší velmi labilní vládě Mirka Topolánka, která se však od nešťastného patového výsledku voleb v roce 2006 držela. Velmi dlouho byla v březnu vyslovena nedůvěra. Stalo se to vůbec poprvé od roku 1918, od vzniku našeho moderního státu. What the fuck? Hodně skůře. No!